vážení divadelníci. Vítejte u Nospra divadelních zpráv. Vítá vás Katka Barachová A Vašek Breník. Dnešní den zahájilo představení s názvem V sobě od Vrtule Slaný. Vanilkovou, čokoládovou, jahodovou. Ano, prosím. Hodně se mi líbily herecké výkony, hlavně té hlavní představitelky. To bylo vidět, že si to opravdu užívá. A samozřejmě další dva, kteří byly. Co se ti na tom asi jako líbilo nejvíc? Jak to jakoby vyprávěla ta holka. Co vám teda to prostředí hrálo? Tak nám se tady hraje dobře, každoročně. A už je takovou naší tradicí, že si to hodně přizpůsobujeme, takže z nás mají technici radost, ale jo, hraje se nám dobře. To představení vzniklo jakoby částečně na motivy knížky a částečně na jakoby, nechci říkat můj život, to ne přímo, ale jakoby je tam do toho zakomponované jakoby nějaké záležitosti. Osobní. Robert píše. Fajn. Chci krevní testy. Hajzl, sráč! Jako určitě my jsme jakoby v začáteční fázi, ještě nemáme to úplně, ještě tam máme nesrovnalosti, které bychom chtěli dopilovat. Po představení se nám podařilo vyspovídat jednoho z diváků, které potkal téměř skoro stejný osud jako jednoho z hlavních hrdinů. Jak se ti líbilo představení? Děkujeme. Dále jsme viděli představení s názvem Televizor od divadelního dua Toť. Upozorňujeme vás, že tyto pokusy doma raději nezkoušejte. Jestliže to Ondřej televize, ale není to jen tak obyčejná televize. Pamatuješ si, když jsme byli malí a před spaním jsme často sněli o takových těch science fiction nesmyslech? Jak se vám líbilo tohle představení? Jo, hodně. Ale my ty kluci, no tohle je Je takže kluci se vám. Jo, a on měl takový krásný oči. Oči tam nejde. Dívejte, jestli dneska tohle díly. Chci vám říct jednu věc. Ondro, do prdele, nehrab se v té televizi, umřeš. Tak jo, to je asi všechno, co jsem chtěl říct. My to tady máme rádi, proto se my rádi jezdíme a nám se, přesně my to máme rádi, tenhle sál, ta podlaha, tu máme taky hodně rádi. Já jsem slíbil, že tam bude to rozbitý koště z minule a já jsem to tam zapomněl zakomponovat. Tímto se omlouvám. A proč pořád hrajete vlastně sami sebe, jako Ondru a Láďu? Protože... jako proč jdeme dokola to samý? Počkej, co tím jako chceš říct? No, proč jakoby vlastně, nebo baví vás to teda hrát sami sebe? No, proto to hrajeme. Protože je to o nás. A takže rádi hrajete o sobě. Nechcete? No, kdyby tam byl Radek a Pavel, tak by to byla nuda. A tak diváci nám sežrou všechno. Jo, jsou hloupí diváci. To je fakt úžasný, jo, V 5 hodin začalo představení staré pověsti české v podání divadelka u zvonu. Hodili ti ho zpět. Oceňovala jsem ten zpěv, protože jako můj zpěv není nic moc, a to se mi na tom líbilo, ale asi ta lehká nadsázka. To se mi líbilo. A kdyby si měla možnost, šla by se na to představení ještě jednou? No, asi ne, asi to jednou stačilo. Tady to je! Svrdulo! Skončí mi bitev o naši čest, i souboj vojvodou jest. A Bůh provází jeho plán čeká, my národ půjdem se do práce dá. Jak se ti to líbilo, ta představení? Jo, představení se mi líbilo. Co se ti na tom líbilo, asi tak nejvíc. Jak tam furt běhal ze všech prasat. To bylo nejhezčí. Super! Co to bylo? Co to bylo? Takhle se chovají Čechové. Jak česky.
A dnešní den zakončilo opět divadelko u zvonu s představením Teátr Simon. Slyšela jsem přádají! Táta potom slyšela jsem dobrý oštivou nehodu! Vyhodně na dopředu! Jak se vám líbilo tohleto představení? Jo, dobrý, super. Co se vám na tom asi tak jako líbilo nejvíc? Nejvíc se mi líbilo, jak tam dělali s těma žárovkama. No, ve hře padly jenom 2 výstřely, ale mohlo jich tam padnout daleko víc. Lépe řečeno mělo. Mělo jich tam padnout daleko víc. Bylo to takový, nevím, takový nemastný nastavení, moc se mi to nelíbilo. Viděl jsem to nakladně a tam to bylo delší daleko, teďka to bylo takový moc ostříhaný. Vlastně vy jste nahlásili, že to bude 180 minut a prostě to měli 2 hodiny a půl kratší. Nahlásili 120 minut, plus hodina příprava, plus 30 minut pauza. Tak no se to nakonec dálo moc dlouho. Z těho 180 minut. Pravda, že vy jste napsali, že 180 minut. Aha, protože mají představení, takže všichni jsme byli připraveni, že 3 hodiny přesně. Tak to v případě takhle překlad. My jsme tím právě chtěli šokovat. Jo. Jsme byli šokovat. Jste si povedali. On není homosexuál, jo? To se taky často stává najít. Komu nikdo neuvěří. Během přehlídky také probíhají 2 dílny, které vedou 2 slavní řemeslníci. Nyní se spojíme s Katkou Barachovou, která nám řekne něco víc. Děkuji za připojení a nyní mám za sebou vedoucího dílny Vojtu Dvořáka. Tak co Vojto, jaká byla tvoje dílna? Jo, tak já jsem si to užil a myslím, že děcka si to taky užili. Takže jsem spokojený a těším se, až zase budu mít nějakou takovouhle příležitost. A jaká má ta vaše dílna smysl? Jaký má smysl? Má ukázat vlastně hercům, co neznají až tak dobře pantomimu, co všechno můžou s tělem dělat, že jim to může pomoct při činohře, při různém vyjadřování svých vnitřních pocitů. Tak co kluci, jak se vám líbila dílna? A tak dílna byla úžasná, především díky lektorovi, kterého naše paní Čelka tak dobře vybrala. Co jste si z té dílny odnesli? No, umět chodit jako... Pantomimická fůze. No, pantomimická fůze. Myslím si, že hlavně jim to pomohlo v navázání vzájemných vztahů a myslím si, že jim to i dalo určitý podnět vlastně, jak pracovat s držením těla a s vnitřním napětí při jejich herecké práci. Ale pro mě nebylo primární to naučit je něco úplně bomba, super, novýho, ale spíš, aby jsme se to tady společně užili. Co si? Vítr. A ty? Já jsem fanoušek. A co vás to tak baví nejvíc? Celkově. Na pantomimě. Právě na pantomimě mi baví to, že ji nedělá až tak každý. Zkázali byste něco lektorový dílne? Samozřejmě jsem rád, že se zúčastnil, budu rád, když se zúčastní i příští rok a skvělá dílna, potlesk. A nyní vám ukážeme sobotního herce nakonec. A kolik jste z toho plus minus viděli? Já jsem tam celou dobu seděl. Ano. Jo. My jsme tam celou dobu, možná jsem někdy klimnul očkami. A co se vám z toho líbilo nejvíc? Líbil se mi ten... Kromě těch výstřelů teda. Baleťák, to musím říct, takových členů máme i my daleko, ale i v normálním životě v našem dramaťáku máme dost. Jako po včerejší noci ještě víc.
Chceš je jmenovat? Klidně budu jmenovat. Máme tam jenom 4. To jsou takový 3 největší propagandisté baletu.